Samozřejmě, vole, že vím, co je to, vole, fáze, vole. Já jsem taky v určitý fázi, vole. Ahoj, zdraví Zazi. Vítejte u dalšího videa o zvukové postprodukci. Tentokrát vám povím něco o fázových vztazích a jak je řešit. Jak asi víte, zvuk je definován jako slyšitelné kmitání hmoty, které se přenáší vlněním. Průběh tohoto vlnění je znázorňován průmětem amplitudy v čase, který znáš ze svého softwaru jako waveform. V minulém videu jsme exportovali audiodata s videem do programu Pro Tools. Pojďme se podívat na závěr tohoto exportovaného videa. Na něm vám totiž demonstruji fázové vztahy. Na scéně vidíš čtyři postavy. Tři z nich mají pod oděvem mikroport a zároveň snímá celou scénu mikrofon na tágu. Promluví-li jedna postava, její zvuk je snímán nejen nejbližším mikrofonem, ale stejná vlna dorazí s různým zpožděním i na ostatní mikrofony, byť s menší intenzitou. U této konkrétní situace hraje roli i fakt, že porty 3 Hz jsou digitální a mají oproti signálu stága malé zpoždění navíc. Zvuk je kromě dozvuku a hluku v pozadí velmi ovlivněn fázovými posuny ostatních signálů. Dozvuk a hluk pozadí bych řešil softwarem od iZotope, ale o tom dnešní video není. My se zaměříme na fázové posuny a na jev hřebenového filtru. Za těchto podmínek by šlo buď stlumit signál neužitečných zdrojů, a nebo dorovnat fázi. Oba přístupy mají své opodstatnění a funkčnost. U dorovnávání fáze je však v tomto případě ve hře ještě jeden faktor. Mikrofony se pohybují. A právě na to mysleli vývojáři firmy Soundradix, jejichž Auto Align Post mě nadchnul svou jednoduchostí a funkčností. Jeho cena není nejnižší, ale považte výsledek a časovou úsporu. Plugin, jehož 7denní plně funkční kopii můžete mít k dispozici v linku pod videem, otevřete z menu Audio Suite. Předtím, než se ale pustíte do renderu, doporučuji udělat duplikát upravovaných playlistů na stopách. Nyní jen zvolíš, zda se mikrofony pohybují či nikoliv, a zadáš referenční stopu. Pak označíš klipy, u kterých chceš srovnat fázy, a dáš render. Ano, toť vše. Podívejme se na výsledek. To není pravda. To není pravda. Ráda bych podotkla, že jsem ti na škole nikdy ničím neublížila. Osobně jsem byl velmi nadšený. V příštím videu se podíváme na gain staging a jako bonus vám ukážu dávkový fade. Čau.